Takže čau divíte u dalšího videa a dneska tady máme opět reakce na výsledky, které se odehrály o víkendu, tak jdeme na to. Takže, pátek se nám tady odehrály nějaké zápasy, koukám vleze Las Palmas 2-2 z Deportivo Alaves, to nás si moc nezajímá, nějaká Bundesliga, italská liga, to nás asi moc nezajímá. Přesunul bych se na sobotu, kde se odehrály výrazně zajímavější zápasy. Třeba tady Everton West Ham, a proč to zmiňuji tento zápas, protože gól dal česká stopa Tomáš Souček, takže dobrý pro český fotbal, moc pěkný gól, tam padnu od Tomáše Součka, takže dobrá práce. A West Ham teda remizoval 1-1, takže tak. Nottingham Forest porazil Ipswich Town 4-2. Manchester City koukám 2-2 s Brightonem, City opět ztratili, což prostě pro ně špatný. Pro ně špatný hodně, na titul asi můžou už zapomenout s těmahle výkonama, takže tak. Gól dal opět Marmuš a Haaland. Pak tady máme Southampton prohrál s Wolves 1-2, Brentford porazil Bournemouth 2-1. Český zase nám tady nehráli nějaký zápasy, že Bohemka porazila Bolesov 2-1, Dukla porazila Pardubice 1-0, Teplice 1-0 Slovácko. A tento zápas lidi, to byla tragédie. Já jsem fanoušek Sparty a musím říct, že z tohohle výkonu Sparty jsem byl hodně zklamaný. Nehráli vůbec dobře. Liberec jakože taky nehrál nějak úplně skvělý fotbal, ale dali gól, což jim stačilo a brali 3 body. Sparta s těma výsledkama může na nějaký jako druhý místo klidně zapomenout, protože jak můžete vidět, Baník už se na ní dotahuje, je tady i Plzeň, která ztratila, k tomu se ještě dostaneme. A Baník se teda lepí na Spartu už hodně, takže uvidíme, jak se s tím vypořádá Sparta. Tak to je k tomuhle zápasu asi všechno. Koukneme se tady na La Ligu. Nějaké zajímavé zápasy. Real porazil 2-1 Villarreal, tady 2 góly dal Mbappé, takže dobře pro Mbappého. Takže tak. Mbappé 2 góly, to je velice dobré pro něj. Pak tady máme Girona Valencie 1-1, koukneme si hrál Krejčí, hrál. Neměl úplně nějaký skvělý match rating, ale jako zase nějaký tragický, takže asi dobře, asi žádnou chybu neudělal si, takže dobrý. Bundesliga 1-1, koukám Bayern remizoval. Koukneme se, kdo dal gól za Bayern. Sana, ok. Zajímavé. Koukneme, jestli tady hrál Čvančara za Mönchengladbach. Takže tak. Čvančara. Hrál, koukejte, 69. minutě nastoupil. Takže to je dobrý. Dortmund opět prohrál. V italské lize 2-1 vyhrál AC Milan, to je zajímavý výsledek, určitě dobře pro něj. A nejvíc vtipný bylo, že po 2 letech asi tak nějak nastoupil na hřiště Dele Alli a hnedka dostal červenou kartu, takže zajímavé. Tak, v neděli, tak to máme asi ze soboty všechno, takže přesuneme se na neděli, kde se hrál opět Premier League. Hrálo se tady londýnské derby, kde vyhrál AC Milan. Dobrý AC Milan. Tady vyhrál samozřejmě Arsenal, který gól dával Merino, a jak můžete vidět, Chelsea nehrál asi nějak špatně, takže nehrál asi moc dobře a asi ani ne špatně, protože to bylo jenom 1-0, takže tak. Takže tak. Statistiky se podíváme. Koukám, že Chelsea měla větší držení míče. Na střel byl lepší trošku Arsenal, takže asi po právu. Fulham porazil Tottenham 2-0. Manchester United porazil Leicester 3-0. To dobrý výsledek pro Rudý ďábly, takže tak. Jak můžete vidět, tak gól dal Højlund, Garnacho a Bruno Fernandes, takže dobře pro něj. V české lize vyhrál Hradec nad Olomoucí,
Karviná porazila Budějovice 3-2. 1-0 také vyhrál Baník nad Plzní, což pro Plzeň určitě špatný výsledek. Naopak pro Baník, který se přesunul před Plzeň, má určitě dobrý a jenom o 1 bod méně než Sparta, takže určitě dobrý pro Baník. Slavia vyhrála 3-0 nad Jabloncem. V pohodě výsledek pro ní asi. Real Betis hrál, kromě si hrál Antony. Mr. Aura. 8,0 match rating. Dobrý. Takže tady hrála teda Betis. Antony teda 8,0 match rating, což je pro ně docela v pohodě. Athletic Club Bilbao vyhrál 1-0 nad Sevillou, Getafe vyhrálo, Rayo Vallecano Real Sociedad 2 a koukám, že tady hrála Barcelona proti Atletico Madrid a to hrálo se 4-2 a lidi, Atletico Madrid vyhrávalo 2-0, jo 2-0, tady to můžete vidět a v 72. minutě snížil Lewandowski na 1-2, pak Ferran Torres dal na 2-2, Lamine Yamal dal na 3-2 a zase opět Ferran Torres na 4-2 a tím Barcelona dala takový comeback proti Atletiku Madrid na 4-2, takže hodně zajímavý zápas. Jak můžete vidět tabulku v španělské lize, tak Barcelona má stejně bodů jak Real Madrid, ale má o zápas míň, takže je určitě ve výhodě. No a ještě se koukneme tady do německé ligy, kde hrál Bern. Opět se prosadil Schick, který dával na 4-3 a tím vlastně Leverkusen vyhrál, takže určitě dobrý pro Schicka. Nějaké italský zápasy nás tady moc nezajímají. Inter vyhrál, Juventus koukám prohrál s Fiorentinou 3-0, zajímavý. Bologna porazila 5-0 Lazio a Lazio řadil Plzeň, no nic. No, takže kam i Paříž vyhrál 3-1, schválně si dal gol Dembele. No jistě lidi, jeden gol dal. Takový standard pro Dembeleho, no jakoby. Jako Dembele jede na zlatý míč, jestli se Paris Saint-Germain dostane v lize mistru daleko, tak si myslím, že by i klidně ten zlatý míč mohl vyhrát. Ale ještě tam bude v tom title runu jakože Rafinha i Salah, takže to bude hodně těžký. Tak a to asi máme, jo, ještě se v FA Cupu hrálo finále, to byl Carabao Cup, kde vyhrál Newcastle, takže pro Liverpool další prohra, vypadli z ligy mistrů a teďka vypadli i ve finále s Newcastlem, takže určitě špatný pro Liverpool teďka, 2 prohry takhle. A Newcastle mohl slavit. Koukám, že Sparta Bčko prohrála, no nic. No a to asi máme tak nějak všechno, si myslím, takže docela rychle jsme to profrčili a co se hrálo ještě včera, koukám tady Inter Miami hrál, to nás nezajímá moc, jako Messi tam sice hraje, ale jakože koukám Messi dal i gol, takže dobrý. No, koukám, co se hraje ještě dneska. A jaký ženský zápasy nás určitě nezajímá lidi. No a teďka bude repre pauza, takže ještě vám natočím nějaké reakce na výsledky z repre pauzy a pak budou další reakce na výsledky zase, až bude hrát nemá klubový fotbal. Tak jo, to bude asi všechno. Já moc děkuji, že jste se na toto video dívali. Pokud se vám líbilo, můžete určitě zanechat like. Popřípadě můžete dát odběr. A čus!